Zdravím tě u dalšího pokračování Lara Croft. Vím, že čekáte všichni na Mafii nebo na něco podobného, ale máme tady samozřejmě taky jiné hry, které je potřeba dohrát. Tak Laro, co tady budeme dělat? Aha, tak sem se mám dostat. No, tak jsem tady. A dál co? Jo, tamhle nahoru. Tamhle něco nahoře. Proč? Nemůžu tam jít třeba tady tudy? Že bych to měl trošku snažší. Jo, tak podle všeho se tady pak budeme vracet. Jistě. No, nebudeme se to snažit očůrat. Vezmeme to tady tudy. Tudy, tudy, tady tudy. Tak. Tak. Hopla! Ty kráso! Pěkně ty. Co pak to tady máme? To se mi líbí. Asi jsi to rozbila. Mám takový pocit. Mrknem tam. Co pak to tu máme? No, podle všeho máme i tamhle tudy. Ale co tady je všechno? This mural commemorates the dead lost in the Prozkoumávačka. battle and those that died after. A tak na to nečum a pokračujem. Tady vede něco dolů, ale tam bych asi jako úplně nerad spadnul. Tady nikde nic není. Ale z nějakého důvodu se sem mám podívat. Ale z jakýho? Aha, tady mám kemp. Perfektní. Tak, tady to už moc vylepšování není. Uděláme se nějakou zbraň, co můžeme vylepšit. Jo, třeba tohle. Dobrý, máme. A to jsem sem šel jenom kvůli tomu kempu? Nebo je tady něco dalšího ještě? Jo, to vypadá fakt, že tady je jenom ten kemp. Moment, co je to tady? Oho, díra jak do ryti. Nic, no, tak jdeme tady tudy, kudy nás to žene. No, jsi zadejchaná holka, hopla! Tak. Hop, ups. No, jsem málem žuchnul dolů. Tak, tady pěkně nahoru. Co to je tohleto? Zase nějaká hra, ne? Protože podle všeho to bude vystřelit tady do toho, ten, z toho klacku. A půjde to otočit. Ano. To jsme otočili. A dál co? Jo takhle. Jo, už to rozumím. No jo, jsem měl rozbít. Tak, jeden sem. Druhý sem. Třetí si dáme sem někam nahoru. Yes. No, tohle jsme rozbili. Takže to nic. Jediné, co mi zbývá, je s rozeběhem. Aha. Tak to nebylo úplně ono. Tak jak tam mám vyskočit? Já si to budu muset střelit hodně dolů. Yes. Druhý si dám sem. Třetí si dám sem. A čtvrtý by mohl být taky. Teoreticky. Yes. Vypadá, že teď by to mohlo klapnout. Jo. Pecka.
Tak, ještě jeden. Ne! Jsem to málem skurvel. Yes. Mám tady něco zlikvidovat. Something's in the way. Got to be a way to clear it. Aha, že bychom si zastříleli. Solaro, budeme tady ničit. No tady máme ještě nějaké překvapení. Jiné. Ne, tady už nic není. Tak to vezmeme nahoru. Tak co to je? Yes. Co pak to tu máme? I can still rotate the trebuchet. Jo, tamhle to budu muset zlikvidovat. Maybe that will help me to get over there. Jo. Takže tady to zapíchneme. Ne, na druhou. Zatočíme. No. A co pak to máme tady ještě? Tady taky něco máme. Proč mě to sem tahá? Aha. Kvůli bedně. Jo, aby jsme se mohli vrátit zpátky. Aby to mohlo fungovat nějak takhle. Jasně. Tak. No a vyskočíš mi tady do strany? Nevyskočíš. Já jsem si to myslel. Nevadí. Oběhnem si to. Vyskočíme nahoru. Mě by zajímalo, co tady chce tahle ta bedna. Taky nějaká taková podezřelá. Je tady jen tak, pro srandu? Může být. Zatočíme. Yes. Aha. That worked. Now to take out that gate. Co se to stalo? To vypadalo, že jsem to rozbil. Just need to get over there somehow. Tohle to bude ten správný cíl. A dál co jako? Moment, ne. Teď mi to něco píše s tím, že můžu. Aha, vystřelit levým tlačítkem myši. A mě mi neříkejte, že jsem měl jenom jeden pokus. Aha, tak to asi nebylo úplně to správný. Natáhneme to lépe. Yes, teď jsem se trefil. Ale řekl bych, že to je ještě málo. Oh-oh. Oni mi to rozbili. Aha. Tak to není úplně dobrý. Budu muset odsaď hodně rychle zmizet. Protože to tady začíná být docela dost ostrý. Yes. Takže tady nahoru. OK. Moment. Tak, tohle se si přitáhnem. Dělej, Lado, začíná to tady. Oj! Málem mě trefil. Tak, hopla. No, to už nedáš, uchu. To už nedáš. Už se na tebe šplhám, neboj se. Dostaneš, co si zasloužíš. Jenom co k tebe hnedka dolezu. Tak, tady nahoru. OK. Jejda. No, a dál co, jako? Aha, nahoru. Yes. Nice. Tady. Tak, pěkně. Ty kráso. Ah, jsi moc blízko. Dostaneš nakládačku. Taky dostaneš nakládačku, yes, tak to se povedlo. No ty budeš bitej taky.
Tak, pěkně, to je jak v Kingdom. Kam hoku? Tady. Ajajaj. No. A tady máš. Asi ti upadlo tělo, mám takový pocit. A rovnou dolů. Tak, tady si vezmeme tohle. Tady je toho nějak moc na to rozbíjení. No, ale tohle to... Ne, potřebujeme luk. Péro, šíp a luk. Tak, tohle z toho otočíme. Jen tak pro srandu králíkům to tady asi nebude úplně. Tak, pak potřebujeme tady nahoru. Možná. Asi. Yes. Can't aim with the gears frozen solid. Jo. Mám to rozbít? Nebo co s tím mám dělat? Ale já nepotřebuji střílet sem. To je špatně. To je úplně špatně. To střílím někam, kam... Kam úplně nechci. Takže Laro, tady je něco... Tady je něco úplně jinak. Než má být. Jelikož a protože... My s tímhle tím potřebujeme zatočit. No. Ale co s tím? Tady jediné, co můžeme, tak můžeme tam nahoru třeba. Cíl nám to ukazuje tamhle nahoře. Ale já si tady doběhnu ještě pro krabičku. Ta se nám určitě nestratí s těma součástkama. Tak, to se docela povedlo. Tady vyšplháme nahoru. Přeskočíme to. Proč mám chodit tamhle? Já potřebuji někam jinam. Tuhle chvíli. Co mi to tady ukazovalo? Za interakci? Aha. Jakože bych šel fakt dolů, jo? Ne. Aha. Tady máme interakci. Dobře, takže Lado, asi budeš muset něco rozbít zase? Jak to tak vypadá? Tak, tady vyskočíme nahoru. A s tímhle tím budeme muset něco vymyslet. Ale co? Dobře, tak ještě jednou. Takže by se to teďka převážilo nějak, rozumně? Ne. Fíhá, co s tím? Fú. Tohle můžu otevírat a zavírat, jo. Moment, to bude něco s tou vodou určitě. Ha, ha, ha. Já potřebuju nalejt asi zřejmě tu vodu. Tady z tohohle, z toho. Znamená, že mi to zavřeme. Tak. Teďka to otočím ještě. A znova to otočím. Jestli jsem to pochopil správně. Ne. To ještě není úplně to správný. Pravý. Ořechový. Podíváme se na to z jiného úhlu pohledu. Ano.
Třeba budeme moudřejší. Já se zkusím vrátit ještě nahoru, jak jsem tam byl původně. Protože mně přijde, že tohle bude mít něco společného s tou vodou. Ale co přesně, to ještě nevím. Ještě jsem to nevymyslel. Ne! Ty vole, kam ty jdeš? Já potřebuju to vědro nasměrovat na tu vodu, prostě. Jinou myšlenku v tom úplně nevidím. Že to zkusíme popotáhnout jenom jednou. Ne, to se moc? Aha. Teď jsem do toho nabral tu vodu asi. Zkusíme znova. A když vyleju tu vodu sem, tak je mi to k ničemu. Teď bych potřeboval vyskočit tady na to. Asi. Co? Asi jo? Protože voda v tom je. Ne. No, tak to nebylo úplně dobře. Tak, OK, to už máme natrénovaný. Tohle zavřem. Tak. Tohle otočíme. Yes. Teď to otočím ještě jednou. Ono se to přehoupne. Napustí se do toho ta voda. A teď podle všeho by mělo stačit do toho jenom střelit a rozlej tu vodu. Aha. Tak to asi nebylo správně. Dobře. Tak když to nebylo správně, tak co s tím teďka? Abych nejradši vzal ten šíp. Má je takhle ten... A zkusil bych to jako rozstavit. Co? Asi nepůjde, co? Jsem si mohl vyslat. Fuha, nic nevadí. Takže to zase zavřem. Otočíme. Jo. Tak takhle to asi horko těžko otočím. Vystřelíme, otočíme, napustíme vodou. To zvládnu ještě.
ještě jednou. Jak se to napustí vodou, tak to klesne dolů. No. Nebo jako kam jenom bych to měl nalejt, že jo? A tady jako jinou možnost... nevidím. Tady je plamen, tady můžu vyskočit nahoru. Co s tím plamenem, asi nic neudělám. Nevím, je to jasný. A tady co? Já to zkusím, ne. To neudělám. Já to potřebuji zvrhnout. To znamená, že budu tady. Tady vyskočit můžu. No a dál. A dál co? Moment, já si stoupnu takhle podél. Zkusím na to vystřelit. Co to udělalo? Aha! Ne. Je to tam zavázaný? To zkusíme tady. No, tak to jsem si taky moc nepomohl. Zkusím to ještě jinak. Ještě mě napadl jeden nápad. A to ten, že bych tady mohl na to vyskočit. A přejdu na druhou stranu. Ha! A ono to nic neudělalo. No, to je taky dobrý. Ne. Teď jsem málem spadnul akorát tak. No, já si to uložím. Aha, ono to nejde. Jo, jde to uložit? Yes. A zkusím normálně na férovku skočit tadyhle z dolu. Ne? Tak to mě nepustí. Ha. Taky dobrý, no. Tady chodím jak Jack Sparrow. Když vyskočím? Ne. Si vůbec nepomůžu. Ale... tak když nedopadla tahle verze, tak tahle verze taky nedopadne. Tak co s tím? No. Tak to Stolaro moc nedomyslela. Tak tenhle mechanismus jsem úplně nepobral. Tamhle teče voda. To jsem pobral. Ale jako co mám dělat s tímhletím?
Není tady ještě něco někde? Že by tu bylo třeba něco schovaného. Ne, prostě mám za úkol tady nahoře a hotovo, tečka. To jsem skončil prostě. Protože já nevím, co s tím mám dělat. Ani nápad. Teď co s tím? Zkusit to znovu otočit? Ne, tak buď se to neotočím. A mě zaráží to závaží na tom. Já bych se možná soustředil na to závaží. Protože co jiného by tady jako mohlo být? Nebo že bych to napustil vodou. A než to sem doplave, tak to zkusil vypustit. Teda doplave, než se to sem otočí. Tak to zkusit vypustit. To by byla asi jaký možnost. To nestihnu. To nestihnu. Na to závaží se asi vyskočit nedá. Nebo že by se dalo odsuť? Aha. Moment. Ha. A nic víc nejde. Takže tady s tím taky nic neudělám. No to jsem v koncích. To jsem naprosto v koncích. Všechny verze, všechny varianty, které mě napadly. Jsou vyčerpány. Tady se nikam jinam střílet nedá. Když se na to zavěsím, tak je mi to úplně k ničemu. Ale ještě mě napadla jedna možnost. Že ono je to taky takový jako závaží. Ha. A ještě jsem si všiml, že vlastně tady dole se dá chytit a dá se chytit i nahoře. Takže já bych to ještě otočil. Se dá vyskočit ještě nahoru.
siege of Katesh must have lasted for months. Máme tady něco aktivního. Vidíte, že bych tam vyskočil. Odkud bych tam mohl vyskočit? Když to má to druhý madlo. Tak tady z té polohy tam určitě nevyskočím. Zkusíme jinou. Tak tam odsud tam. Už tu plem nevyskočím. To budeme ještě znova. Ale tamhle odsud bych tam už vyskočit mohl. Zapeklitý to rebus. Mně to připadá jako dost vysoko. No, to říkám. Že je to moc vysoko. Ne. Ale pokus dobrý. Pokus dobrý. Jen to není ještě úplně ono. Ještě to není úplně to pravé. Že by odsud? No, tady už to vypadá reálněji. Mhm. No, tak to je asi furt pořád nízko. To není možný, že se tady zaseknu na taký kravině. Když to vezmu ještě jednou, tak se mi to otočí kam? Tak se mi to otočí až tamhle. Tak, když to vyleju. Jak se nám změní možnosti? Dobře. Že se to zkusíme otočit. Tam určitě skákat nebudu. Mně totiž nejde do hlavy a nerozumím moc tomu, proč jsou tam dvě ty madla. Jo, protože teďka dosáhnu na tohle madlo a to nic neudělává. A když tam zkusím vyskočit na dvakrát, tak mě to tam teďka nepustí. Ale mám možnost tam vyskočit odsud. Just a bit higher. There must be something I can use to balance the crane arm. Ty kráso, co to je tohleto? Ne, teďka nic neudělá. Už jsem na to přišel. Už jsem na to přišel. Právě teďka. Co tady je? Není to nic? Já to vezmu. Naplním to.
otočím to okolo dokola. Tak, ještě znova. Já jsem si to nezavřel. Dobře, teďka to zavřem. Tak. Takže dáme si to ještě jednou znova do kolečka, do kola, jak na kolo točí. Tak, tady odsaď se dostanu úplně všude. Takže otočíme. Znova otočíme. A ještě jednou otočíme. Teď to máme nalitý. Takže ještě jednou. Yes. A znova. A ještě jedna poloha. Tak. Bych na to vyskočil. Ano. No moment, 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 moment. Takhle ne, jako. Proč jsi nebyla schopná se toho chytit? Můžeš mi to vysvětlit? Tomu nevěřím. Takže, ještě jednou s rozeběhem. Jo, teď se ti to zase jako nelíbí, že to je moc vysoko, jo. No. Tak to je moc pěkný. Tak nejdřív jako moc nízko a teď zase moc vysoko. Dobře, OK. Tak postup číslo 2. Ale věřím tomu, že už jsem na dobré cestě. To znamená, že my to odpustíme hnedka. Ty kráso. Zavřeme. Yes. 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 A teďka to otočím. Ještě jednou to otočím. Ne, jo, tak, pěkně, ano. Teď je to úplně ideálně, tak jak potřebuju. Nebo čistě teoreticky. Yes. Yes. Přesně takhle jsem to chtěl. Takhle už se mi to líbí. Takhle už je to úplně trošku podle mých představ. A už s tím budu moc otočit. Takže nahoru. Rychle, než to zamrzne zase. Ne. Tak co to, jo, tímhle tím, že to mám udělat, aha, moment. Moment. Ne, tak to nebude úplně ono. Jak to mám jako vyřešit? No už jsem myslel. Hopla! Tady máte. Nažerte se. Perfektní.
Tak ty jsem zvládnul. Ještě ne, ty vole, ono to nejde jako střílet a otáčet se současně. Mhm. Vás si nadělím hnedka taky, tak. Jedna expresní vánoční zásilka. Speciálně pro vás. Ano. Vaše pošta doručila. A pak tady máme jednu... Ne, to bylo úplně špatně. Pak tu máme jednu Express speciál zásilku, jenom čistě pro dva zájemce. Vyvolávací cena zdarma. I s bonusem. Tak. Tady máš. A ještě do mě někdo střílí? Nebo už si můžu zlikvidovat ten hlavní cíl? Ano. Už by to šlo. Tak. Nasměrujeme, natáhneme. A... Tady máš. Baránek z děla. Mhm. A je to tam? OK. The way is clear. OK, je to čistý. Takže můžeme dolů. Tady si připravíme jeden rychlej sešup. Yes. Pěkně dolů.